Čauky, teraz si dáme a páni, ja som Johnny King a.k.a. Johnny a so mnou je tu Just alias Justem. Dneska si ideme zahrať TF-ko a budeme hrať na mape Payload Race Hightower. Taký aj rýchlejší úvod to by mohlo aj stačiť, ozveme sa vám, keď nájdeme taký server. Tak jsme naspět a rád bych vám pověděl něco o tomhle Hightoweru. Je to skill Hightower, což znamená, že tady je insta respawn, což znamená, že chcípneme a hnedka jsme na spawnu, takže Johnny, když bude chcípat, tak to nebude muset vystříhat, to je jedna věc, ale Hightower má i jeden zápor. Velký zápor je ten, že oproti normálnímu Hightoweru a jakýmkoliv Volvo serverům, tak tady jsou o dost nižší FPSka. Allahu Akbar! OK. Ty jsi to viděl? Hej. Hneď do úvodu by som chcel pozdraviť hráča menom Happy. Je náš fanúšik a je tu s nami a my ho vítame. Sa akorát krásne pozdravil a mňa spáj zabil. Museli ste si hneď, že dačo je divné. Že Just hrá s Begarskou. Nie je to tak. Ja natáčam toto video. Áno, preto sa to volá uhol pohľadu. Mŕtvý uhol pohľadu. Uvidíme, aký to bude mať úspech. A ak sa bude páčiť, budem natáčať viacej s Justom takto. Jo. Jinak bude určitý rozdíl jako na začátek, aby si Johnny zvykl na to točení ze svého pohledu, tak sorry, no, kurva, teď ti to zase vypadlo. Aby si Johnny víc zvykl na natáčení ze svého pohledu, tak jsme se vybrali Hightower, což Hightower, přestože je to mod Payload Race, tak většina hráčů už to má, teda jako zkušenějších hráčů, free-to-playáci to celkem ignorujou, ale přestože to je Hightower Race, no jasně, že to je Hightower, ale přestože to je Payload Race, tak bere se to spíš jako arena, to znamená, že se tady nepušujou vozíky a vždycky, když se pušne vozejka, někdo vyhraje, jak se většina hráčů akorát na stranech, takže bere se to spíš jako arena, jo. No, takže nebude to úplně tak vážný gameplay na výhru a prohru. Môj známy aim s Begarskou, všetko vedľa. Konečne. Hej, druhý kill. Ono, takový zajímavý fakt, doba, za jak dlouho se respawne ten health pack, tak je... No, doba, za jak dlouho se respawne health pack, tak je 10 sekund, ale na Hightower v některých situacích se vám to zdá jako půl minuty. Mě už dominuje Happy. Ale většina těch tak bylo, že jsem se o něj zabil, že jsem většinou skákal. Že jsem skákal a prostě jsem se o něj dorazil, takže... Ty vole, tento demo riadne dlho vydržal. Taký Herkules bude. Já si vím, jak se mu pomstím. Pojď, spadni. Já si vím, jak se mu pomstím. Já se mu pomstím jako pravý soldier. Market gardeningem. To jsem zvedavý. Bude to asi chvilku trvat, ale... No. Vidím ho. Tam někde je? Ano, je tu. Kurva. Počkej, jak to, že je to... No. Asi tak trošku umilo spadl z útěsu kvůli mně. Ne, on se o mě... Jo, já se ho snažím sejmout tím, ty vole, rocket jumperem. Good idea, Just, good idea. Opa. A tady je Sentrina. Sentrina na Hightoweru, to je sviňárna. To je sviňárna jak prase. Mne sa nedarí dneska. Dneska je zlý deň.
Cítím tu moje kosti. Natáčíš, zvykej si. Opa. Vážně? Ne? Já to lamím. Jo! Nice. Tak to netrvalo dost tak dlouho. Ale já bych mohl zkusit like a boss zničit tu Centrios Market Garden. Sedem k 8, nedarí sa. Hele, já chci zničit tu Centrionu Market Garden, víš jak, že na ní skočím, budu chodit dokola a zbořím ty. Veľa šťastia. Ne, rakety blbý. Ale tohle půjde, jestli se mi tohle povede. A je zrovna nenatáčím tohle, kdyby se to vidělo. Jaký máš KD? 10 ku 9. Počkej. Já 6 ku 8. Ale tak s Market Gardeningem. Ale oni tady aspoň, oni tady nejdou bíhopy, já jsem jakože takový ten sviňácký, ten co jde na bíhopy. A ono když tady nejdou, tak jsem ho odpálkoval. Jsem Happyho ve vzduchu ve vzduchu odpálkoval a pak jsem si ho oběhl. Teď mi zbyly 2 životy spádu jak svině. Vždy, keď někoho zabijem, zomriem. To sa mi nepáči. To je High Tower. A je tady fake Shadowburn. Dobrý. Jesus fucking Christ. Krytky, jasne, prečo nie? Já už na to séru asi beru normálně to. Můžete nahoře počítat, kolikrát jsem chcípnul. YOLO! Čo? On podskočil raketu, to sa mi nepáči. Nice. Tady Beckerská, tak exploze. Čo toto vole? Čo toto je? Čo je toto? Ani rocket jump nespravím. Kolik? Aj, 84 měl. Já to komentuju, jak kdybych to natáčel, za to se omlouvám, ale on je to pro mě fakt nezvyk jak prase. Nevádzi. Ale ty spawn campy mě celkem starou. Toto je on, ten hajzl určitě. Tak a je dole. Pritupol jak hnusný zasra. Jakmile vylezete tady ze spawnu. Jakmile na Hightoweru vylezete ze spawnu. Ne, a scout. Okay. Jakmile vylezete na Hightoweru ze spawnu, tak první, co musíte udělat, je rychle se dostat pryč, protože přiletí nějaký šulin s lopatou a mrdne vás po hlavě. OK. Ahoj. Surprise, motherfucker! Díky! Nemá za čo. Já si přesednu, mě bolej prdelu z té školy, z těch židlí. Akorát to musím zvednout nějakou, aby bylo vidět na mě. Takže tady mám furt tu děuru tady. Ta v té dece je furt. Jo, jinak se mě pár lidí ptalo, co to je za pozadí, jestli to je moje stěna v pokoji. Ne, je to deka. Jo, je to takhle, je to profesionální studiové pláto, a.k.a. deka ze zdola. Jo, takže... Čabajka. Čapajka. Já neumím. What the fuck? Jeden náboj, 0 nábojov, 92 životov, cítim YOLO. OK, už mám. Že bych... Základ by bol.
O. Krytky. Ten face chatu. Nice, GG, pojďme na to. Máme tady Rusáka. Já tibia. Sel. Svěl. Svěl. Dneska jsem byl zkoušený z té zrušiny, protože jsem to měl nerozhodně, ty vole, ještě učilka čte známky, ne? 4/5? 1, 1, 1, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 2, 1, 2 až 3. No tak to máš nerozhodně, to tě přezkouším. Ach jo. Došli mi na moje. Aj životy. Kurva. Joj. Nie. Gebnak, si tam pomôž mi. Nie, prečo ja? Prečo ja sa pýtam? OK, som sa nasral. No vidíš. Já půjdu asi Hubího. Veľa šťastia. Vážne. Už je tady moc rektím, tak s ním potřebuju navázat. Au. Tak s ním potřebuju navázat ten, jakože přátelský vztah. Jasné. S tím byl samozřejmě joke. 11, 16 KD. Ďakujem. No. Môžete vidieť, že sa snažia naši pušovať, ale to sú idioti. Nevyšlo. Som chcel osrať Happyho. Jestli odsnipím z toho Happyho, tak tyhle... Taky se ti nedaří, víš, jakmile natáčíš? Hej! No asi. Také jiné to je. Ty, já mám hrozně velkou citlivost. Ty kokso, ten toho dal riadne. Sa. Ty, já si musím snížit citlivost. Moment. Tak. Najzli. Mouse. Já mám citlivost na 4,68. Aha. S tím už by šlo pracovat. Wow! Jo. OK, backstop. Jo. Já si asi vemu ten, se to jmenuje ten sračkonátor. Razorback. Real. To je happy language. OK, kde sú? Kde sa všetcia? Nice. Wow! Ne, pekná. Tento scout nevie ako. Našťastie. Oh! That trick shot! Já mu dal krásný airshot ve vzduchu, akorát přežil, parchant. Tak, už si ich dávam, že skill streak! Potrebujem život. Nice. To každej. Nie, ty ho nepotrebuješ. Low. Jsem ti pomohl. Tento scout. Ne. Low. Co to já mám, ty vole, co... Hele, já normálně už zapomínám, jak se jmenují zbraně v TF-ku. Jo, a tak tohle si nepamatuje nikdo. Tribal Mens 6. Znova. Dobre. Happy, neser ma. Tak je jediný človek, ktorý ma vie doslova, že nasrať, tak je Happy. Zase doráža! You don't English.
On jde sem. Ach, ten chat. Dobré, ne. Já nebudu kempit. Já ho chci odsnajpřit hrozně. Zabij Happyho! Jo, aspoň tak. Já mám aim úplně na všechny, kromě Happyho. Vedle. Opa. Kde je? Co myslíš, je to z tvýho pohledu aspoň trošku zábavný? Damn! A zase, koľko má? O 38. Dobre. Za chvíľu budem musieť zmeniť zbraň, tak to vidím. Ježiš, ten sniper. Ale ten soldier je fajn, aspoň ti pochválí, když máš airshot. Nice. Nevidím to rúžovo. To je spy. Ja pravím, to už ide Happy. 9 života zase. On má šťastie, ale kurevské šťastie. Zmenil som si zbraň, aby sa dalo dať proti nemu bojovať. Bum. No. Tak. To je blbý, oni už dostali body shot raz mešinou. Už zase? Surprise. A je to spy. Špí. No tak, tohle byl... Kámo, tak tohle to byl zlomek milisekundy. Aha. Já jsem se tomu spyovi pokoušel dát headshot, když byl u mě, blízko, a já už jsem měl přesně na jeho headku. A říkám ti, to byl zlomek milisekundy, že vystřelil dřív. Ty krávo. Rambo was automatically assigned to red team. Hele, máme Ramba. To dáme. Rambo prišiel. Jako furt seš na tom líp než to? Ako ty, áno, to všetci vedia. Jo. A ty nehráš Warframe, že jo, tak často. Výhovorky na Warframe. Uzasajtuje! Ja prežijem. Piči, tam. Senpai's hacking. A zase ide. On ma hantí, doslova on ma hantí. Co to bylo? Ja neviem, čo to bolo. To sa pýtaš toho pravého, čo to bolo. Já nemám rád Zase. skauty na Hightoweru. No, já je nemám rád nikde, ale Hightower je number one. Ale mám stále väčšie skoro jak Happy, to je dobré. Vidím ho! Já taky. What the fuck? Kde s druhou? Jdu po něm. A kde je? Šel pro zdraví někde dole. Hej, vole. Nie! Biftek, nechaj ma. Jo, já nevím, jestli se mi to zdá, ale já prostě vidím úplně krásný hity, úplně krásný headshoty a prostě vždycky body shot. To v Call of Duty, ty vole, už by to byl headshot, vole, když míříte půl metru od toho hlavy.
byl takový obrázek, ty blbý, že asi nepamatuju, kde byl, ale byl tam prostě porovnání headshotů těch Battlefield a Call of Duty. Dobrá hra, dáme si ešte jednu a mohli by sme to potom ukončiť. Ale s tým, že teda, ale ja som už dominoval prvý happy hour, takže som vyhral automaticky. Poďme na to. Musím si inak sadnúť, aby sa mi lepšie hralo. Pokud někdo z vás, jo, co sledují TFko, protože my jsme si všimli, respektive já jsem si všiml, My? vždycky ten všímavý. No, prostě jsme si všimli, že na našem kanále tak lidi sledují buď TFko, anebo Warframe a hrozně málo lidí sleduje oboje dohromady, jo. A pokud náhodou někdo sleduje momentálně TFko, tohle video a zároveň sleduje i Warframe, tak se pokuste v komentářích trošku vyhypovat Johnnyho, jelikož se mu do Warframeu moc. Ne, ticho buď, ty čvargna. Nepočúvajte ho. Happy dostal rek pánvičku. Když máme něco. Rip. Počkej, mě píše týpek z Warframeu. No a? Na vozíku je veľký biftek, zastav ho. Nice. No lollipop. Joulou na vozík. Happy šel skauta, jdu skauta. What? O kurva. Jo hej, my jsme se dneska byli, když jsme si šli podívat do Zušky, jelikož měli nějaký představení na slyšení, jak jsme se tam šli podívat, takže 2 hodiny jsme se ulili ze školy, ale my cestou zpátky, tak jsme se mohli stavit v Lidlu, víte co, 10 hodin, Lidl plný důchodců, a teď my jsme se tam nahrnuli na 2 třídy, Ačko, Bčko, a teď my jsme se tam nahrnuli a prostě úplná lavina, ne? Prostě se otevřou ty dveře a úplná taková lavina žáků. A teď tam stála ta prodavačka, nebo prostě ta, co vykládá do regálu to zboží, ne? Tak tam prostě stála a teď viděla, jak se to na ní hrne a ona úplně ne. A to směl vidět. To bylo ještě horší než ranní nával důchodců v Kauflandu. Toto je spy. Kriste. Jedna raketa by stačilo, bol by dole. Ja mám dosť, ja mám dosť. 71 skóre, to mi dáva pocit odvahy a dobrej veci dákej, ale 47 ku 29 to vôbec nie. Já už ani neumím skákat za toho. Já už ani neumím skákat za skauta, ty vole. A to fu? Hľadá sa happy. Nikdo, nikde. Má nějaký věci? Ja neviem, ani ja som ho nevidel. On je jak duch, spooky scary. A je tu. Armáda sráčov ide na vežičku. Spy. Ty vole, tam. Friendly ship is not magic anymore. Nemáš za čo. Okay. Happy Death a je to medic. Aj, Rambo mi kill stylou, kill. Rambo. Já chci být Rambo. Nemusí přebíjet. Já jsem tomu Happy vyžral zdraví. Jsem se teďka zachoval jak pravý free to playák. Heavy 52 života
Já 105 ze 110 a sežral jsem mu velkou lékárnu. Toto čo je? Chudák. Napíšeme. Nice. Celkem irituje ten heavy na tom high tower, sice v našem týmu, ale... Spaj. Ne. Scout, chýbajú mu 3 životy, zobre mi heal. Prečo? Nemôžem sa vyhýliť, ja tu furt musím ostať, toto je prekliatie moje. Tak. No, vravím. On minul ten heal! To je kokot! To byl takový kombat, že se nikdo nemohl trefit a mu chybilo asi, on měl asi 20 života a on minul ten heal. To nasere. Ajajajajajajaj, tam veľký tučný smraďoch s medikom za chrbtom. No? For sure držím shift a očekávám, že se budu pohybovat rychlejc. Ježišivor. Kdyby někdo nevěděl, na co narážím, tak je to Warframe. You don't say. Crack in your pocket. Čo Marvila? Já se asi sednu normálně, protože vy asi pěkně hovno vidíte. Wow. Toto bych chcelo heal. Hej, že ne, ti řeknu příhodu, jo. Ježiš. Ty vole, dneska v ruštině, tak tam máme takovýho, znáte to prostě, no, to je jedno, nebudu víc konkrétnější, ale byl týpek zkoušený a teď tam měl nějaký text a ruský nemocnice, taky válnica, jo, a on četl a prej marnica. Rebel, už ví, kde bude jeho budoucnost. Šikovný. Ježiš. Všetci ma hantíte, všetci. Prečo nie? Já jdu Pyra. Hej, just ide Pyra. Toto čo je? Až za Pyra, tak půjdu. Opa. Až sípnu za toho za Pyra, tak půjdu asi zase snajpu. Ok. To mě bavilo, sice mě moc nešel, ale ten headshot ve vzduchu je vždycky potěšující. I will wait here like a coward. Ježiš, just. Wow. Nevyšlo. Škoda. Vyhol sa. Tento šikovný. Rambo šikovný, vie, ako jumpovať. Zachránime Dema. Aha. Vykill styloval mi to. Hello. That pyro didn't extinguish me. Welcome to Team Fortress 2. Pojď sem, tě uhasím, pojď ke mně. Pojď sem! YOLO! Bacha, jdu tam. 60 ku 30, to je ako 1 ku 2. Alebo 2 k 1, tak. Já mám 26 ku 27. Not bad. But can be better. Ty jsi to viděl? Ne, zabil ma človek menom Pyro. Ale to sa neviem, ja beriem Party Army získal achievement Nemesis. No, Gibbs. Gibbs power is coming. Hopa. Can't touch this. Aha, surprise.
Oh, I know where he is going. OK, tu snajpu. Bylo snajpři tohohle chybota. Vieš čo je najlepšie, mám to na kamere. Hopa! Nice. Hop! Som kaput. No. Pekná. Čo? Asi na 20. kulku, no. Fail. Ty čo? Opa! Netrefil stojícího medika. Já netrefil stojícího medika. Nie, prosím ťa. Ďakujem. Teraz Gaben stal pri mne. Pomôžte mi niekto. Jak si psal Gabenovi? No, áno, dámy a pani, napísal som Gabe Newellovi, predstavte si. Požiadal som Gabe Newella, aby pridal do TFK Australium Begarsku. Podporte ma v tom a napíšte aj vy jemu. Zomrie, nemá šancu. Vravím. Ahoj, ďalší. Jaký je jeho e-mail? Jako do Volva si psal? Hej! Úplně vidím ten e-mail. Plus at Australium Beggars Bazooka 102. Hej Gaben, sausage. Také Gčko má 201 bodov, pánko riadny. Ty vole, medic, pošej vozík. Ty vole. Ty vole! OK, ideme na sniperov. Sniper hunt. Да, не знаю, модный щит позабросить. На Хайтауру захотел. Ježišmarja. Víííí. Ahoj, sniper hunt. Počkaj. Že to dlouhý, pěkně to video nepřijde ti. Nevadí. Opa! OK, dobre. Bushwhacka plus Jarate is cancer. No nič, ešte si chvíľku dáme moju jednu smrť, lebo to už asi naši nepošnú a ukončíme videjko, tak to vidím ja. Surprise! Potrebujem... Ты знаешь, куда? Co? Подожди мне. Chcem heal! Sniper mi ho zoberie a zabije ma nepriateľský sniper Huntsmanom. To jsem byl já. Sorry. Nie, to bol také Gčko. Jaj. Jaký smutný, jaj. Dovolil som, nech sa mi pomôcť, no. No, nič, dámy a páni. Ďakujeme, že ste si pozreli toto videjko, dúfam, že sa vám páčilo, že ste zistili také nové veci, že ste sa pobavili. A do chatu potom napíšte, či chcete viacej, aby som natáčal videí a podobných vecí s Justom z môjho pohľadu. No, to by bolo asi všetko, tak sa majte a vidíme sa pri ďalšom videi. Čau!